tohle je současnost, jo, tohle je ten problém. Zkusím vysvětlit, jak to dneska jako vidím. Premisa, předpoklad je všude na světě, to vidíme a v Evropské unii taky, že dramaticky roste prostě počet psychických poruch, který se týká větší a větší části populace. A to, co je nový, je to, že se to týká bohužel i dětí a dospívajících lidí. Prostě lidi jsou nešťastní a stoupá počet těch diagnóz. Ten počet diagnóz stoupá tak rychle, že je vyloučený, aby ty lidi ty diagnózy měli jako v tom původním slova smyslu. Takže mně z toho vychází, že to vlastně, co teďka žijeme, je kombinace nějakých jako nepříznivých okolností, které reálně jsou. Jo, ten svět je víc volatilní, než byl před 25 lety, je víc nejistoty, je víc problémů, je tady válka, je tady krize, je tady migrace, je tady globální oteplování, který prostě zúzkostňuje mladí lidi mnohem víc než nás, než dospělí.